Nedostatek očkovací látky Sputnik. Podle Rusů je zatím velký zájem ze zahraničí. Látku teď posuzuje i Český státní ústav pro kontrolu léčiv. Podle jeho mluvčí ale nemá dostatek informací, aby o jejím použití mohl rozhodnout. O dodávku očkovací látky požádal Rusko prezident Miloš Zeman. Ta by případně dorazila nejdřív 25. března. V první fázi má jít o 20 000 dávek. Celkem by pak Česko mohlo získat až 500 000 dávek.